Moje jméno je Šárka, nejsem Ola, jsem Šárka. A vlastně ten příběh začal před 3 lety, když jsem se přihlásila do kurzu permakulturního designu ke Kateřině a k Denise. A tam jsem vlastně úplně jako poprvé zaznamenala informaci o tom, že existuje technologie zavlažování pomocí hliněných nádob. A v podstatě to vzbudilo natolik moji zvědavost, že jsem si říkala, tyjo, jak tohle to jako může fungovat, že jsem šla za svým dlouholetým kamarádem Karlem, který je keramik, a řekla jsem mu, hele, jako pojď to vyzkoušet se mnou, jestli to prostě funguje, a když jo, tak je to jako, že jo, parádní. No a vlastně ti moji spolužáci z toho kurzu permakulturního designu, tak to byli takoví naši první pokusní králíci, protože na nich my jsme zkoušeli, jak má ta Ola být, jak má ta nádoba být veliká, jak má vůbec vypadat tvarově. A samozřejmě my jsme hledali i tu technologii, ať už materiálovou, anebo tu teplotu výpalu správnou. A vlastně v průběhu toho času, co tak jako s tou Olou jdeme, tak jsem poznala, že nás provází, nebo že tu metodu provází 3 takové kvality. A to je jednoduchost, užitnost a čistota. No a já vás zvu, ať se zkusíte podívat na tu prezentaci i třeba pod tímhletím prismatem a vlastně vnímat tady tyhle ty 3 kvality. Téma té konference jsou přiměřené technologie a mě to vlastně vedlo k tomu, jako zamyslet se nad tím, významem toho slova přiměřitelnost, protože samozřejmě je to o tom, že to vztahujete jako k něčemu. Máte jako nějaký bod, podle kterého vy vyhodnocujete, co teda jako pro vás přiměřitelné je a co už ne. Samozřejmě dá se na to jako velmi pěkně aplikovat ten permakulturní pohled vstupu a výstupu. No a pokud se budeme bavit o Ole, tak samozřejmě tu přiměřitelnost můžeme vztahovat k energii, tím myslím teda spíš jako tu naši fyzickou, tu životní energii, můžeme to vztahovat k životnímu prostředí, samozřejmě k vodě, potažmo k výnosu pěstované plodiny, no a k času, a čas jsou peníze, takže i k penězům. Odkud Ola vlastně pochází? Ty záznamy, ty první dohledatelné záznamy o zavlažování pomocí hliněných hrnců, hliněných nádob, jsou skutečně velmi staré, je to více jak 2000 let. Ta první zmínka se nachází v knize, která by se dala nazvat takovou první metodickou příručkou zemědělců. Jmenuje se Fan Shengzishu a odvíjí se od jména člověka, který byl tehdejším panovníkem pozván do nějaké provincie dynastie té říše Han, aby tam pozvedl úroveň zemědělství, té zemědělské produkce, protože místní obyvatelstvo vlastně strádalo nedostatkem té potravy. A tady tato kniha, v ní jsou takové věci, jako že tam jsou zmíněné věci, technologie, jako je třeba hluboká orba, nebo střídání plodin na té pěstované ploše, či smíšené výsadba jako smíšených kultur, a mimo jiné teda i to zavlažování hliněnou nádobou. Z Asie se potom ta technologie rozšířila do těch všech částí světa, kde lidé dlouhodobě a vlastně jako kdyby permanentně musí z důvodu nedostatku vody s tou vodou zacházet skutečně jako velmi, velmi efektivně. No a jestli Evropa znala Olu, tak o tom jsme žádné záznamy nedohledali. Takže takové jako první povědomí o této technologii se začíná šířit skutečně až s rozšiřováním permakultury a byl to teda australský přírodovědec Bill Mollison, který i svého času prohlásil Olu za nejefektivnější způsob zavlažování ve světě. To slovo Ola pochází ze španělštiny, které znamená hrnec. Samozřejmě ta správná výslovnost je Oja. Potom máme tady ten fonetický přepis do té angličtiny, takže vy to vlastně můžete, když se třeba tím budete zabývat a vyhledávat nějaké zdroje, tak vlastně hledat pod těmito názvy. Jo, Ola, Clay, Pod, Oja, tak dále. My jsme teda zůstali u toho českého Ola.
No a jak ta Ola vlastně funguje? Je to vlastně ta genialita té technologie spočívá v té naprosté jednoduchosti a v té jako čistotě těch principů. Opírá se to vlastně o vlastnosti těch materiálů dvou, kterými je hlína. Tady je to ta hlína, jak ta keramická, z které je ta nádoba vypálená, tak ale i ta hlína, jako ta půda, kterou máme v tom záhoně a kterou je ta Ola obklopená. A pak o vlastnosti vody a teda konkrétně o její schopnost smáčivosti. A vlastně to využívá fyzikálního jevu, který popisuje reakci mezi kapilárou a tekutinou, to je teda ta naše voda. A je to takzvaná kapilární elevace, tedy vzlínání té vody kapilárami. A vlastně jde o to, že ta nádoba, když se naplní vodou, tak skutečně ta keramická stěna je plná kapilár, plná pórů, ta voda začne vzlínat do té okolní zeminy, kde je taky ta kapilarita, a v tu chvíli vlastně ty rostliny ucítí ten zdroj té vody a oni si začnou vyvíjet ten kořenový systém směrem k té nádobě. Tu nádobu celou obrostou a těma kořenovýma vláskama vlastně oni si potom už tahají vodu přímo ze stěn té nádoby. Potom samozřejmě nastupují ještě jako další jevy, než jenom kapilární vzlínání, které jako popisují transport té vody v rámci té rostliny. Takže někdy si totiž lidé mylně myslí, že prostě nalejou tu vodu do nádoby a ta zasakuje minimálně metr daleko od nádoby a ty rostliny prostě získávají tu vodu takhle. Ne, je to o té aktivní, vlastně o tom aktivním růstu těch kořenů k té nádobě. A v podstatě takže vlastně tato technologie je skutečně velmi jako jednoduchou, ale přitom jako kontrolovatelnou závlahou rostlin, kdy ty rostliny si berou tu vodu, kdy potřebují a v jakém množství ji potřebují. A teda ten postup, jak tu Olu použijeme, je fakt jako velmi jednoduchý. Vyhloubíme tu nádobu potřebné velikosti, nejenom teda tak, jak je veliká ta nádoba, ale musíme myslet i na ty sazenice, které chceme vysadit kolem. Rozmístíme ty sazenice, přihrneme tou připravenou zeminou, kterou jsme předtím vykopali. Po té výsadbě je doopravdy velmi důležité ty sazenice jako zalejt bezprostředně a v tom pokračovat třeba ještě několik následujících dnů, protože skutečně jako trvá nějakou dobu, než ta rostlina vyvine ty kořeny k té nádobě. A pak už naplníme, teda a samozřejmě nádobu naplníme vodou. Lidé jako říkají, že se jim ta nádoba nevyprázní celá. Ono, respektive v takovém jako horkém už jako létě, kdy ta vegetace, už kdy ty rostliny už jako jsou veliké, tak oni dokážou vypít tu nádobu až do dna. Ale je dobré tu nádobu doplňovat už ve chvíli, kdy vidím, že je z poloviny plná, nebo z poloviny prázdná, protože vy v tu chvíli vlastně pomáháte té kapilaritě jako po celé ploše té nádoby. Jo? No, takže takhle to nějak vypadá v praxi, jo, že teda vykopeme tu jámu, rozmístíme ty rostliny, tady na té fotce je hezky vidět, to jsou sazenice rajčat, takže vlastně ty vysazujeme ještě jako tak šikmo do té zeminy, že ještě vlastně navedeme ty kořeny jako přímo k té nádobě, aby teda to měli tu cestu jako co nejkratší. Potom zalejeme sazenice a naplníme nádobu. Samozřejmě my můžeme realizovat i výsadbu semen. Doporučuje se to třeba, když děláme nějakou smíšenou výsadbu, ale pokud tam v tu chvíli vysazuju teda i semena, tak ty samozřejmě jako musím zalévat povrchově tak dlouho, než jako skutečně nevyrostou a nemají ten kořenový systém vyvinutý.
Co se týká toho teda, kde jako všude olu použiju tu nádobu, tak je to jako velmi, velmi variabilní, jo, takže to, k tomu se ale ještě dostanu později. Tady je třeba vidět hezky jako ta smíšená výsadba, kdy jsou tam vysazené 4 rostliny zelí, jsou tam 4 rostliny porku a do toho nějaké saláty, jo, a to je vlastně ten samý záhonek o chvilku, o pár týdnů později. A ola, ona se totiž, ta technologie se jako dost špatně prezentuje, protože samozřejmě, jako, co tam chcete fotit, jo? Fotíte furt jenom to, jak trčí hrdlo nad záhon a vlastně nic více, protože to všechno se odehrává pod tou zemí. Že? No a když ty rostliny narostou, tak už ani jako nemáte co fotit, protože vlastně fotíte jenom záhon s rostlinami a řeknete, jako tam někde je ola. Jo? Takže jako takhle je to takové jako vtipné, ta práce s tou nádobou. Jo, tohle jsou taky naši velcí fanoušci z Polska, kteří mají na Slovensku biotop Lechnica, nevím, jestli je znáš, Janko, takže ti jsou taky jako velcí fandové. Tady vidíme, že třeba tady to mají i jako u nějakého maliníku vysazené, nebo vysazené, maliník vysazený u ol. No a tohle je taková naše letošní novinka, protože jsme trošičku jako v rámci teda téhleté prastaré technologie udělali ještě nějakou drobnou evoluci a v podstatě jsme to doplnili ještě o jeden fyzikální princip a to jsou spojené nádoby. Jsou to vlastně takové moduly, které mají teda jsou ze stejného materiálu, mají prostě stejnou schopnost kapilarity, ale jsou teda propojené hadičkou sériově za sebou a jsou napojené na externí zdroj vody a v podstatě tam dochází k tomu, že se ty moduly jako sami naplňují tou vodou. Takže je to vlastně ještě takové jako o tom, že tam teda už nemusím ani tak moc často docházet jako k té ole, abych to doplnila vodou. Samozřejmě to funguje do té doby, dokud nedojde voda v tom sudu, v tom externím zdroji. No. No a takhle to potom vypadá při tom prvním napouštění je potřeba celý ten systém odvzdušnit, takže k tomu jsou vlastně tady tyhle ty dírky, které jsou pak zacpané tím korkovým špuntíkem. No a potom vlastně se to není potřeba, jo, takhle vypadá ten soudek, který je tady na tom záhoně nahoře, on má tenhle ten výstup na tu vodu takhle nízko a funguje to, nebo dokud nedojde voda v tom externím zdroji, tak se ten systém nezavzdušní. Když dojde, tak zase musím prostě odvzdušnit, naplnit. Jo? Takže to funguje úplně jinak jako stejným způsobem. Ještě možná jsem nezmínila to, že ola, a tohle je pak taky modul, který je určený teda spíše jako do těch květináčů, do truhlíku, a vlastně člověk může třeba, když má tu výsadbu, když chce tím zavlažovat jako nějaké kontejnerové nádoby na nějaký terase, na balkóně, tak pak může i kombinovat ty velké moduly s těma malýma a může si to fakt jako udělat individuálně na míru, tak jak potřebuje. Možná ještě jsem to nezmínila, tam byl jenom ten obrázek toho, jak daleko jako vysazovat ty rostliny. Ola trošičku nám bourá takový ten mýtus výsadby do řádku, protože samozřejmě pokud jako chcete využít jako naplno ten potenciál té nádoby, tak to vysazujete v kruhu jako kolem ní. Jo? A pro jaké rostliny je to vhodné, tak je to zcela určitě vhodné pro rostliny, které pěstujeme celou tu sezónu a pro rostliny, které vytvářejí ten rozvětvený kořenový systém. Jak už bylo zmíněno, je to ideální i na tu smíšenou výsadbu, teda zeleniny a bylin. Je to dobré pro kontejnerové pěstování v květináčích, v nádobách. Lidé to používají už i k trvalkám, ať už jako k nějakým bylinným výsadbám, nebo i k okrasným trvalkám. A dokonce je to jako ve světě, nebo já jsem narazila na studie v Africe, které byly dělány v Africe, tam se doopravdy ta nádoba používá i při výsadbě mladých stromků.
Tady se to jako občas se na to někdo zeptá, jestli to už někdo někde realizoval. Myslím si, že možná k nějakým keřům, ale o stromcích nevím. A tam je to samozřejmě, u těch stromků je to o tom, že tu nádobu v tu chvíli tomu stromku vlastně darujete, jo? Protože vy ji nikdy nevykopete. A je jasné, že ten stromek časem těma kořenama tu nádobu zničí, rozbije, ale v tu chvíli on už jako bude zapojený do toho vodního hospodářství a už bude vlastně jako života schopný i bez té nádoby. Jo? No a samozřejmě ola je taky jako ideální do interiéru k zavlažování pokojových rostlin. No a pro koho teda je ta ola určená? Tak je to samozřejmě pro lidi, kteří primárně třeba už mají potřebu přemýšlet jako jinak o té vodě, už se k ní chtějí jako jinak chovat, takže pro ně je to jako určitě ideální. Je to ideální pro ty zahradníky, kteří se nedostanou k těm svým záhonkům úplně jako pravidelně, každodenně, takže pro všechny ty chataře a chalupáře je to jako hodně dobrý nápad v rámci městského zahradničení, takže to pěstování na těch balkónech, na těch terasách, jo, kde je to pod tím velkým slunečním úpalem, pod větrem, takže tam je to dobré. Školní zahrady, které třeba potřebují vykrýt jako prázdninový provoz, protože to je vždycky jako největší problém, kdo teda jako bude se o tu zahradu starat přes léto, když jsou prázdniny. No a navíc tam teda ty školní zahrady můžou i vidět, i jako jak fungují ty fyzikální principy v praxi. No a pak jsou to samozřejmě permakulturisté, že jo? No a kam, takže to už taky jako bylo zmíněné. Na té oleje vlastně krásné to, že vy když si ji pořídíte, tak ji jeden rok můžete použít v květináči, druhý rok ji můžete použít jako v záhoně, takže je to fakt jako velmi variabilní, jo? Není to, že ji někam nainstaluju, pokud to teda není utrvalek, že ji někam jako nainstaluju a už tam musí jednou provždy zůstat. Jo? Takže skutečně klasické záhony, vyvýšené záhony, které navíc trpí jako na vysychání, takže tam je to pro ně ideální. Ve skleníku tam je jako krásně vidět ta funkce té oly, protože skleník je bez těch dešťových srážek, takže tam fakt jako vidíte, jo, to, jak se to chová. Ano, ty balkony a terasy, které jsem už zmínila, a interiéry. No a teda jako k čemu tohle všechno jako je dobré? Proč jako bychom se vůbec měli zamýšlet nad tím, proč teda jako zavlažování olou? Tak je to hlavně o snížení spotřeby vody. Uvádí se, že záleží to samozřejmě od rostliny, ale je to třeba někdy mezi 60 až 80% je snížené jako množství vody, které potřebujete k zavlažování. Tady s tím my máme takovou jako zajímavou zkušenost, že se nám stává vždycky na začátku léta, že se ozve minimálně jako jeden člověk, který řekne, hleďte se, mě ta voda z té nádoby neubývá. A já se vždycky já už jsem se teda naučila se ho zeptat, toho dotyčného, jak se daří té rostlině. Jo, že mě jako moc nezajímá, jak moc rychle ubývá voda, ale jak se daří té rostlině. A on říkal, no to jako vypadá jako dobře. Jo. Tam jde totiž o to, že my jsme zvyklí na učení, prostě ta tradice, že jo, toho povrchového zavlažování, tou hadicí nebo tou konví, je taková, že prostě musíme na ten záhon donést minimálně jako 3 ty konve, aby jsme teda měli ten dobrý pocit, že jsme to prostě fakt jako zali. A najednou jste konfrontováni s tím, že jako běžíte s tou konví k tomu záhonku s tou olou, teďka odděláte to víčko a koukáte, tyjo, jako to já tam snad jako nic nedoleju, jo. Takže vlastně je to fakt o tom, že najednou s těmi pozorovateli toho, jak teda ta rostlina, kolik té vody ta rostlina ve skutečnosti potřebuje. A čím to vlastně je? Je to způsobeno tím, že při té klasické povrchové zálivce se až 90% ztrácí odparem. Jo? To prostě jako tak je.
Takže to je jako ten hlavní jako přínos, proč vůbec jako Ola se do toho světa rozšířila. A potom na to se navazují jako další přínosy, které my jsme třeba i tak jako časem vypozorovali. Samozřejmě je to větší výnos pěstované plodiny. Je mi jasné, že jako my prostě takový jako hobbysti, pěstitelé, nejedeme na ten výnos, jo, nebo ne prostě všichni, a tak to třeba pro nás není úplně důležité, ale je to jako dohledatelné z různých studií, které byly dělány. No a čím ten vyšší výnos je způsoben? Je to určitě tím, že ta rostlina je zdravější, protože má zdravější kořenový systém. Je to omezení růstu plevelnatých rostlin, protože tím, že vy vlastně nezalíváte z vrchu, tak protože většina plevele vzchází z nějakých semen, tak vlastně vy ten plevel jako nedotujete tou vodou a vlastně zhoršujete mu ten jeho růst. Takže on jako sice nějaký plevel vyroste, ale rozhodně to není v tak veliké míře jako na těch při té klasické povrchové zálivce. S tím souvisí tím, že prostě nezalíváte, není tam vlhko, tak se tam ani nevyskytuje třeba tak jako náš oblíbený škůdce plzák španělský. To souvisí i s tím, že když se nevyskytují ta plísňová onemocnění rostlin, anebo se vyskytují, ale mají až pozdější nástup. Zase je to prostě tím, že prostě nestříkáte, nezalíváte ty rostliny, takže nejsou mokré, nejsou ty listy vlhké. No, pak je to samozřejmě to řešení s tou velmi jako malou uhlíkovou stopou, což jako taky prostě jsou lidé, kteří už jako na tohle to slyší, a já tady jako ráda říkám, že vlastně ta nádoba, ona doslouží až ve chvíli, kdy ji člověk rozbije. A v tu chvíli se jenom hlína k hlíně vrátí. Jo? Takže je to fakt jako velmi jako čistá technologie. No a co my jsme jako zaznamenali jako takovou zajímavost, co ten český člověk oceňuje, ale úplně nejvíc, tak je fakt jako úspora času. Jo? Protože takové to, že nemusím k těm rostlinám, nemusím prostě je dneska jít zalívat, protože vím, že se o to postarala ta nádoba, tak jako to se k nám jako zpětná vazba dostává jako velmi často. Tady tohleto je, jak jsem zmiňovala ty studie, tak tohle byla studie, která byla dělána na univerzitě v Pretorii, a jsou tady tabulky, které srovnávají spotřebu vody a výnos těch plodin na 7 druzích zeleniny. Jo, takže to jsou všechno jako dohledatelné věci, ale já nevím, kolik máme teďka času. Tak, ale co je teda jako důležité, na co bych ještě chtěla, upozornit, tak je vlastně doopravdy to, že je potřeba myslet na tu vzlínavost té vody. A s tím souvisí kvalita té půdy, kterou použijeme kolem. Protože mně se stalo, že jedna moje spolužačka z permakulturního kurzu si Olu osadila do německé kopy. A pak mi vlastně, pak jako, že to nefunguje a tak. A vlastně jsme přišli na to, že ta německá kopa byla jako příliš vzdušný záhon na to, aby tam jako vůbec fungovalo to kapilární vzlínání. Jo? Takže jako to je takové jako důležité vědět, že ta kvalita té půdy, té zeminy jako musí být schopná té kapilarity. To, že nečekat, až nádoba bude prázdná, ale dolévat už jako teda na půl prázdné, jsem už zmínila. Co je důležité, tak jestli Olu na zimu vytahovat nebo nevytahovat. Samozřejmě, když to mám v zeleninovém záhoně, dává jako logiku, že sklízím zeleninu, uklidím Olu, jo? Nechám ji třeba i vypláchnu, nechám ji jako vyschnout, uložím na jaře, znovu použiji. Pokud je to ale utrvalek, tak tam dbám na to, aby ta nádoba se na podzim vyprázdnila, už ji prostě nedolévám, jo, od určité doby. Já vždycky zakryju to hrdlo tak, aby tam nenapadaly nějaké nečistoty nebo nějací živočichové, a celý ten záhon zamulčuju. Protože je důležité vědět, že, a mám to teda takhle už za sebou dvě zimy v jeseníkách a nádoba jako drží. Ona by totiž ale nepraskla v zemi. Ještě je důležité vědět, že ta keramika, ona stejně jako furt bude natahovat
zachovat tu vlhkost té okolní zeminy, takže ona vlhká bude. A když by přišel silný mráz, tak on vlastně utrhne to hrdlo té nádoby na povrchu toho záhonu. Jo? No a taky k nám chodí dotazy, jestli se dá do nádoby používat, aplikovat hnojivo a jícha, tak tam říkáme, že spíše ne, protože v tu chvíli jako hrozí zanesení a zalepení těch kapilár. No a vždycky prostě říkáme, hleďte, jako objevujte, zkoušejte, jo, prostě experimentujte, protože my taky tu cestu objevujeme. Takže vlastně, jako jestli je OLA pro vás přiměřenou technologií, tak je zcela určitě jako hodně individuální otázka, protože prostě ty pohledy na to jsou jako velmi, velmi subjektivní. No a na závěr bych chtěla říct, že pokud by mezi vámi byl jako někdo, kdo by se chtěl dát s námi do Holportu a zkoušet OLU, protože ještě to řeknu tak, my máme strašně málo pozitivních reakcí, protože když něco funguje a daří se tomu, tak vám to vlastně jako nikdo neřekne, že jo. Takže vlastně se ty jako pozitivní zkušenosti ke mně dostávají tak jako náhodně a oklikou a tak vlastně jako hledáme partnery, který by si s námi jako takhle chtěli hrát a vlastně najít nějakou formu spolupráce, aby se k nám dostávala ta zpětná vazba. Tak jo, takže to je všechno. Já vám děkuju za pozornost. Jsem dobrá, že? Jsem to stihla. Je mi ctí spolupracovat s profesionály, který umí držet čas. To je úplná krása, prostě nádherný. Tak máte někdo nějakou otázku ještě? Víte, že tady má OLA pár věcí, které si můžete odvést. No. Otázky, kolik to stojí, zjistíte na stánku nebo na webu? Prosím pěkně, ještě, tam je, já jsem toho nepřivezla moc, měla jsem 3 moduly a oni se prodali a ta Eliška, která si je koupila, tak bude za chvilku odjíždět, takže jestli chcete vidět modul, jak vypadá, tak máte poslední jako šanci si na něho sáhnout, protože za chvíli odjíždí. No. Tak. Já se zeptám, Šáry, na jakou plochu jednu OLU? Jo, ano, takže ta velká nádoba, která má objem 5 litrů, tak je asi na ten metr čtvereční. Já bych se, Šárko, chtěla zeptat, tam nebyl zmíněný skleník, ale já si myslím, že nejlepší je to právě do skleníku, tam neprší. Jo? Bylo to řečeno, slyšeli jste to? Jo, bylo to řečeno, bylo. Mhm. Děkuju. Já se chci zeptat, jak tam byly ty semínka, jak se na tom pěstují microgreens, jak se tam nalepí na začátku? Jo, to byl ano. Ta fotka tehdy jako rozpoutala velké vášně na internetu. To jsem si hrála. To jsem prostě chtěla jako vědět, jestli fakt ty semínka na tom vyrostou. A jsou to semínka řeřichy, které jsem nechala nabobtnat ve vodě a jak vlastně oni vytvoří ten sliz, tak pak jsem je jenom na tu, a ta nádoba už byla mokrá, už byla napuštěná vodou, takže ta stěna už byla jako mokrá, tak na to jsem to normálně naplácela, ty semínka, a myslela jsem si, že mi vyroste, že budu mít takovou chlupatou nádobu. Trošku jsem zapomněla na tu gravitaci, že ty rostlinky porostou tak jako nahoru, jo, takže, ale jako zafungovalo to, no. Ale není to jako OLA, není na to určená, jo, prostě. No. Tady ještě dva dotazy z internetu. Technologicky, jak je vypálená, jestli je slinutá, nebo jestli je jenom na přežách? Ano, tak je to v podstatě je to jeden výpál, je to ale o tom, že musíte najít k danému materiálu tu správnou teplotu výpalu. A ještě druhý dotaz, jak často se dolívá voda v našich podmínkách, případně v různých nadmořských výškách, jestli je nějaká informace. Tak nadmořskou výšku s tímto jako vyzkoumané nemáme, ale samozřejmě, že na začátku sezóny vydrží ta, odvíjí se to i od těch dešťových srážek, ale když bych mluvila o tom ideálním prostředí skleníku, tak je to doopravdy týden, 10 dní, ale potom v tom plném létě, když je ta vegetace už jako narostlá, ty rostliny budují ty plody a je fakt jako horko, tak ta voda dokáže zmiznout za 2 dny. Anka. Prikazanou zpětnou vazbu pozitivnou.
Ale je fakt, že já mám tu olu v kubikovém záhoně na strechy na južnej stěně, kde není jiný zdroj vody a funguje to. Ale chcela jsem se tě, Šarka, spýtat, že či... Já totiž řeším problém, ako do skleníka dostať vodu v zime. V zimě. Lebo vlastně on tím preschne, premrzne a je to mrtvá poda. Hej? To tam se stane z toho púšť, pokiaľ já tam nechodím a mechanicky tam nehážem sneh. Že či si skúšala zakopat tu olu a neviem, prikryť to něčím, či vydrží naplněná ale vodou počas zimy, aby mi dotovala ten skleník stále tým vlhkom. Jo, rozumím. Neskoušela jsem to, jako vůbec jsem to neskoušela a fakt si myslím, že se utrhne to hrdlo, že to praskne. Když by to bylo jako něčím přikryté, zamulčované, tak jako jo. Jo, tak prostě, hele, nevyzkoušíš, nevíš, že jo. No. Ještě jeden dotaz. Dalibor Kozák se ptá na uhlíkovou stopu toho výpalu. Aha, tak to nevím. To fakt nevím. Dalibore, nevím. Tak jo, keramika se pálí v peci, ano. Která je buď na dřevo nebo na elektřinu samozřejmě a pak to slouží několik let. No, tak.